Takhle vypadá balení. Čau rybáři, čau rybářský, Petru zdár, zdraví vás Kubák. Přátelé, jsem na opaťáku a mám sebou člun. A protože si sem vozím člun a jsem tady přes noc a ten člun nechávám na břehu a jdu třeba spát, tak jsem se rozhodl, že zakoupím tohle pohybový otřesový čidlo, dám si ho na člun, aby mě ho tady někdo nečmajznul, protože se tady pohybují velice zvláštní živly. Jsme mezi dvěma velkýma městama. No a tohle by mě mohlo pomoct, jo. Je to pohybový senzor, který propojíte s flakarp příposlechama. A pak vám to udělá alarm, když s člunem někdo odjede za hejbe, jo. Tak to, jdem se na to mrknout, hele, jdem to rozbalit, jdem se na to podívat, co je uvnitř a přiděláme to na člun a vyzkoušíme, jo. Hele, mám tady svůj člun. Ten už znáte z videí, Raptor, 200 X-Wide, cena toho člunu je 20 000, s motorem 27, s baterkou 30, s deeprem ani nemluvím 40. Je to škoda, aby vám tohle někdo ukradl, jo. A proto jsem koupil tady to čidlo, který nalepím pravděpodobně pod lavičku nebo na zrcadlo, asi spíš pod tu lavičku. A jdem se na tohle mrknout, rozbalíme to. Hele, takhle vypadá balení. Do auta, na stan, na motorku, na kolo to můžete dát, do batohu a nebo na loď. Tenhle ten hlásič nebo pohybový senzor, pohybový čidlo má 3 úrovně citlivosti. Jo. A ty si jednoduše můžete nastavit podle toho, na čem budete chtít mít umístěný tenhle senzor. A záleží na vás, jo. Samozřejmě na ten člun by to mělo být co nejméně citlivý, protože on se ten člun zlehka pohupuje. A je lepší ten člun vytáhnout špičkou na břeh, aby byl trošku víc stabilizovaný. A samozřejmě pak, když ho někdo bude chtít stáhnout, tak hlásič, respektive senzor zahlásí. Tak hele, pojďme na to, jdem se mrknout, co je vevnitř, jo. Hele, vevnitř je suchý zip, v obou straně samolepící, to bude pod tu lavičku, a pak je tady s 3M samolepkou magnet neodymovej, to je super, že na magnet to můžete dát třeba na rybářský stojan, pokud na něm je nějaký kovovej, nehliníkový díl. Pak tady máte samostatně takhle senzor a tady je šroubováček, pravděpodobně na výměnu baterie a samozřejmě manuál, jo. Ten manuál, na něj se můžete podívat klidně na internetu, na flakarp.cz. No, vyndám to ven. Ten senzor je zhruba, k čemu bych tu velikost přirovnal. Krabička od Cirek, akorát, že to není kvádr, ale, nebo, jo, není, je to takový čtvereček, no. Není to obdélníček jako krabička od Cirek, ale čtvereček. Tak, hele, přidělám si na to ten suchý zip. A rovnou si to vyzkoušíme, jo. Suchý zip, magnet, možná bych to mohl dát přes sebe, nejdřív magnet a pak suchý zip, abych mohl používat obě dvě varianty, to je dobrý nápad. Dám to přes sebe, to teďka nebudu dělat, ale hele, já už jsem si to spároval, spárujete to úplně stejně jako klasický hlásič. Zapnu
Zapnu příposlech, už ho mám vybitej, hlásí červeně, ale snad to ještě dáme, jo, dáme. A zapnu tenhle ten... Teď to je vidět, když dlouze podržíte, tak můžete nastavovat senzitivitu. Když to bliká jednou, tak by to mělo být nejméně citlivý. Když dvakrát, tak víc citlivý, když třikrát, tak nejcitlivější. Možná je to naopak, ale myslím si, že to je takhle. Tak, potvrdím. A vyzkoušíme. Tak. Potvrzeno, teď to je vypnutý, ťuknu a teď nám běží odpočet. Jo, vidíte, že to bliká, odpočítává. A loď se houpe a na to nejméně citlivý to nic nedělá. Zkusím, jestli to funguje, ukaž. Jo. Takže jste viděli, že ta nejméně citlivá varianta, i když se pohupuje člun, já jsem do něj ještě trošku strkal, tak v podstatě je tak málo citlivá, že vám to nerozsvítí a nerozhouká, jo. Což je dobrý. Hele, přesně na to jsem to chtěl. A ty citlivější varianty ideálně asi třeba na stojan, jo. Já to vypnu. A přátelé, já doufám, že vám tato rada pomůže. A myslím si, že na ten člun to je dobrý. Stejně ten příposlech máte furt u sebe. Máte na něm pípáky, můžete na něm mít pohybový čidlo optický a myslím si, že stojí za to svůj člun ochránit. Dobrý, hele, já na to nalepím suchý zip a dost pravděpodobně to hodím někde pod lavičku takhle. Na zrcadle to je vidět, jde to vypnout. Pod lavičkou to bude ideální místo. No, a to je, prosím vás, Flacarp pohybový senzor. Ještě vám ho jednou ukážu a půjdu nainstalovat. A pokud vám tato rada pomohla někomu, je to takový rychlej trik, tenhle ten hlásič, respektive tohleto čidlo pohybový, otřesový, stojí něco kolem 1500, záleží, kde máš jaký slevy. A když se podíváš ke mně do členské sekce, tak tam můžeš mít slevu na Fishmax a na Tactics, tak se podívej a třeba právě tohleto koupíš na Fishmaxu se slevou. Tak jo, přátelé, Petrův zdár, jdu nainstalovat tenhle ten hlásič, pohybový senzor na člun, protože tady se to, přátelé, hemží různýma živlama. A tamhle to máš vláčí z člunu teďka, tak já skočím na svůj a pojedu se na něj podívat. Hned jak to tam namontuju. Tak jo, přátelé, Petru zdar, zdraví vás Kubák a doufám, že se vám tohleto video líbilo, doufám, že to někomu pomohlo. A jak říkám, měl jsem to na co nejméně citlivo a zahoupal jsem člunem a chvíli to trvalo, musel jsem to chytit do ruky. Prostě chce to vyladit, ale i při nějakých slabších vlnkách nebo i silnějších, když si dáte špičku člunu na břeh a znehybníte to, tak si myslím, že to bude dobrý. Když na to pak skočí lupič, tak se to rozpípá. Mějte se krásně, Petrův zdar, ať vám to jezdí, přátelé. Já vás zdravím z opaťáku, ať vám to jezdí.
A tímhle způsobem by to mělo fungovat jak na suchý zip, tak na magnet. Jo, a nalepím to ze spod. Vadí. Je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy. My jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce. Hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ní náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň, nežli za chvil pár uslyšíme. Petru vzdar, sleduju jeho kanál víc než rok. Teda sedu. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení. Na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení. Neberem hákem, rybaříme s Kubákem.